Já jim na to řekl, chci být rapper. Jestliže existuje více na sobě nezávislých druhů soucna, pak skutečnost musí být tvořena až nekonečným množstvím substancí. Bože, geniální. Ale jak tomu nemůžu věřit? Má moje poznání vůbec smysl? Co to valíš? Neružme, tomu bys ty stejně nerozuměla. Já? Že bych tomu nerozuměla? Náhodou? Já vím třeba tady tohle. Ty, tohle. Jo. Kdybys to nestudovala, tak jako já se vidím denně, jak se na správného gymnazistu patří. Možná bys to nerozuměla. Náhodou? Já studovala do půlky prváku. Potom jsme došli k renesančním umělcům, jimi jsem se inspirovala a tady má studia skončily. Skončila. Studia zásadně skončila. Chceš říct, že se obracíš ideál krásy a necháváš se inspirovat antickou kulturou? Jakou arktickou kulturou? Já se jednoduše řídím tím. Žít a užít. Co tak jančíš? Market? Ne. To bude nejspíš spánková. To je normální, když člověk má spánkový deficit, že vyčí a slyší věci, které nejsou. Spánková co? Jednoduše blázní z učení. Klidná hlava. To mi nic nerozhází. Mě se nezbaví. Kdo to byl? Kdo to byl? Ty to neslyšíte? Ty to fakt neslyšíte? Já vám to změřím. To nevadí. Prosím vás, vy jste postřílená? Dobře, já se nepřihlížím. Poslouchejte, my jsme profesionálové, přišli jsme vám pomoct. Můžete mi zodpovědět pár jednoduchých otázek? Fajn. Trpěl vás v rodě některých schizofrenií? No, tak dědeček si myslel, že je svatý. To beru jako kladnou odpověď. A nejste na drogách, nebo nepijete alkohol? A nejste náhodou frigidní? Můžete to máš nic společného. Nerušte, já jsem vědec.
Souhlasím! Nástup! Připravte klacky! Připraveni! Nažají klacky! Nažají! Za maturitu! Padni na kolena! Matrifikujte je! Matrifikovat toho! Super! 4 roky jsme v branži a neviděli jsme něco tak strašné. A vidíte tady duchy státní maturity a to státní profilové části. Vidíte tu duchy reforem Josefa Dobeše. Vidíte, my jsme procestovali kus světa. Viděli jsme daleko horší věci. Duchy moru, duchy AIDS, duchy fanoušků Justina Biebera, duchy jeho odpůrců. A přišli jsme na to, že nemá cenu zabývat se takovými malichernostmi, jako jsou školní duchové. Proto jsme přemýšleli, dlouho jsme přemýšleli a přišli jsme na nápad, že bychom mohli najmout pár brigádníků, kteří se později vypracovali na profesionály, a proto jsme strávili celý minulý týden na Facebooku a na internetu, hledali jsme ty správné lidi, dokonce jsme se FBI nabourali do databáze. Věřte, nevěřte, myslím, že tady v této místnosti víme minimálně o jednom schopném člověku. Neznáte tady někdo, paní ředitelku Chemicetkovou? Dobrý den, jsme vás zjistili, že se nám mohla pomoct. Byla byste tak hodná, aby jsme vám zbavili práci, no teď je stejně po krize, takže práce. Na brigádu, no je to sice mizerně placené, ale zase na druhou stranu, to bych každého roku to není zahození. Jak vidíte, tady ta smlouva je poznacená velikými písmeny, nikdo nic malinkého, co budeš přečíst, takže všechno je to fér. Všichni se podepsali. Všichni jsou vstali. Ano, vidíte, pro vás je důležitá tady 4. bod, pokud byste přečetla přísahu. Ty první 3 si můžete, až vám pošleme kopii, až podepíšete. To je ano. Já, Eva Cetková, se zavazuji, že budu zde přítomné i nepřítomné studenty 4. G opatrovat v boji, v pokoji, proti zlobě a ukladům Cermatu a Petrovu. Budu ochranou a uvrhnu všechny druhy zlé, kteří ke zkáze tuší a všech jejich vědomostí gymnáziem i okolním světem odcházejí do propasti.